Ajmo mačičko, budi me. Pojď. Pojď, zlatíčko, pojď. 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 Doufám, že mě nekousneš, pojď. Pojď. No pojď. Tady je pěkně, tady pojď. Tady, zlatíčko, tady. Pojď, tady máš vodičku, pojď. No pojď, neboj se. No pojď, zlatí. Zlatí, když se pořežeš, ty vole. Měj rozum. No, vodička. Šup. Ale kurva, nepřetáhuj se se mnou. Stejně nevyhraješ. Šup. Ty. Běž. Šup. Nechoď mi. Zlatí, no. Tady máš krásně. No vidíš, to je tvůj nový domeček. Zlatíčko.